13, prosím tě, ujiští mi vozidlo, je to bílej bavorák. Ano, já ti rozumím a vidím vás na GPSu. A dále průjezdy, průjezdy. 5.16, jedeš vrzem. 18, tak jen vrzem. Cesta 7.18, taky vrzem. Jsme ulice U Krbu, Praha 10, ulice U Krbu, Praha 10. Zdrav, taku, malešický pár, zdrav! Smrťa do posledka! Pachatel utíká Malešickým parkem směrem na Černokosteleckou. 516, musím ti zarozumět, ale vím, že jsi u toho auta. 516, my za váma jdeme tím parkem, co zadržím.